Ještě musím nějaký pěkný thumbnail. Já se teď budu celá lesknout a třpitit. Možná jsem si měla přinést ubrousky. Tak, teď jste viděli jednu část a tohle je ta část z minulého videa. Jako já kosmetiku fakt miluju. Já chápu, že to není prostě pro každého, ale mě to dělá radost. Jako já se na to prostě podívám a cítím štěstí. Ne každý to tak musí mít. Naprosto to chápu a respektuju. To budu stříhat tak 4 dny. Ahoj, já vás zdravím u nového videa a dneska to bude nákupový a novinkový video opět a budou to teda nákupy a PR balíčky za květen, za minulý měsíc a pokud jste náhodou ještě neviděli to předchozí video, což byl sice takovej vlog, ale zároveň jsem vám tam ukazovala novinky, letní novinky od Sephory, které mi přišly v takový tý velký Sephora tašce, protože se letos teda nekonala Sephora tiskovka, takže já jsem vám tam všechny ty letní Sephora novinky ukazovala, bylo toho strašná spousta. Rozhodně doporučuji se kouknout, pokud jste ještě neviděli, protože tam kromě novinek máte i soutěž, takže já vám to tady nahoru, vám to nalinkuju a teďka už se teda vrhneme na ten zbytek novinek, který tady mám za květen. A já začnu se skincare. Mám tady tohle sérum s vitaminem C od značky Pestle & Mortar. Jak jsem se dozvěděla u mě na Instagramu, tak je tohle to poměrně známá značka a i docela oblíbená u vás. Já jsem zvědavá, protože jsem zatím ještě nic nezkoušela. Tohle je teda nějaký dvoufázový sérum s vitaminem C, asi aby bylo opravdu účinný. Jak jsem už párkrát zmiňovala, teďka s vitaminem C ve skincare přichází snad úplně každá značka. Rozhodně budu mít porovnání, protože těch produktů tady mám teďka na testování opravdu dost. A tady na obalu teda píšou, že to obsahuje 16% vitaminu C a jeho derivátů, takže jsem zvědavá na ty rozjasňující účinky. Další skincare produkt, respektive téměř skincare produkt, spíš skincare přístroj, je tohle Foreo UFO 2. Tohle je teda novinka, která se od toho předchozího UFO liší tím, že má nějaký další vymoženosti. A musím říct, že jsou teda za mě docela zajímavý, že mě to baví zkoušet a testovat. A třeba si můžete nastavit úplně jakýkoliv vlastně LED světlo. A je třeba známý, že modré světlo dobře účinkuje na pleti proti zánětům, že pomáhá vlastně jakoby zmírňovat ty projevy akné. A kromě toho si tam můžete nastavit i jakýkoliv jiný světlo. Máte tam i červený, zelený, bílý, žlutý, strašně zajímavá věc. A navíc tohle UFO 2 se nejenom zahřívá při aplikaci té masky, ale ono umí i chladit. A to je teda, musím říct, za mě super věc, třeba po ránu, když jsem trošku oteklá nebo když se nemůžu probrat, tak ta maska s tím chladivým účinkem je docela jakoby zajímavá věc. Já jsem UFO 2 právě dostala od Forea na testování a dostala jsem k němu i takhle ty dvě základní masky. Tahle světle modrá se jmenuje Make My Day a to jsou vlastně masky na ráno a potom mám tady Call It The Night, což jsou noční masky nebo večerní masky. Tahle je taková víc výživná, pečující a tahle je vyloženě hydratační. A protože skincare miluju a miluju dávat si masky, tak já jsem si ještě teda dokoupila takhle dvě další balení těch masek pro to Foreo UFO 2. Abych mohla poctivě testovat a koupila jsem si tuhle s manuckým medem, Manuka Honey Mask. Manucký med je známý jak protizánětlivýma účinkama, tak taky působí antioxidačně a vyživuje tu pleť a ta pleť by měla být pružnější, na to jsem hrozně zvědavá, ještě jsem to nenačala. A potom jsem si koupila ještě tuhle Foreo Glow Addict, což by teda měla být maska, která má rozjasňovat pleť. A mimochodem jsem ještě dostala k tomu Foreu takovouhle krásnou čelenku. A pokračujeme se skincare, mám tady 3 produkty od Kylie Cosmetics. Pokud jste viděli to předchozí video, tak jste tam právě mohli vidět vlastně tu akci k uvedení značky Kylie Cosmetics do Douglasu. A já jsem dostala na testování Face Moisturizer, takže prostě klasický hydratační krém. Potom tady mám vitamin C sérum, takže prostě klasika, další Cčko, jsem zvědavá, jaký bude. A potom tady mám teda ještě oční krém, musím říct, že to balení, ta taková jakoby lehce matná baby pink, vypadá to všechno krásně. To složení je vlastně jakoby poměrně jednoduchý, ale zdá se, že by mělo být účinný a ty textury jsou všechny takový jakoby jemný, lehonký, příjemný, není to příliš parfumovaný. A musím říct, že i když jsem ještě nedávno nevěděla, že bych chtěla Kylie Skin zkoušet, tak teď se teda na tuhle skincare docela těším. Ještě trocha skincare, mám tady novinky značky Clarins, tohle je body
partner Stretchmark Expert, takže krém na strie. Jak asi všichni víme, úplně nejdůležitější u strií je předcházet jim, to znamená pořídit si nějaký kvalitní krém předtím, než ty strie vůbec vzniknou. Pak už se s nima samozřejmě nic dělat nedá, protože jsou to v podstatě jakoby mini zvičky. Nicméně správná péče o pokožku i tu s těma striema je potřeba. A při uvedení tohohle krému jsem se taky dozvěděla, že ho bez obav můžou používat těhotné ženy právě na bříško, protože vlastně v tom složení není nic, z čeho by museli mít obavy. A druhou novinkou značky Clarins je tenhle krém, který je určený přímo na krk a na dekolt. Jmenuje se Youthful Lift Neck and Decolet. Takže prostě péče o tuhle tu část. Pokud si dobře vzpomínám, tak jsem vyloženě specifický krém na tuhle oblast neměla, ale říkám si, proč ne, aspoň si nebudu plejtvat skincare, kterou mám vyloženě na pleť. A pokud se dobře koukám, tak tady mám poslední skincare produkt a je to vlastně všemi oblíbený Moisture Surge v letním limitovaném balení. Tohle je podle mě velmi oblíbený krém, asi vám ho nemusím dlouze představovat a myslím si, že minulý rok byla jako limitka takovýto obrovský balení, tak teďka je tady balení s kytičkama. A mimochodem, mám na tenhle krém recenzi a srovnání na blogu. Vlastně recenzi a srovnání takových lehkých hydratačních krémů, takže vám to když tak nalinkuju dolů. A teď už teda k dekorativní kosmetice a pokračování letních novinek značky Clinique. Clinique má teď takovejhle krásný kytičkovaný bronzer, který vypadá fakt nádherně. Ten relief je úplně překrásný. A jmenuje se teda Powder Pop, Floral Bronzer a odstín Solar Pop, takže možná bude víc odstínů. A potom má Clinique takhle nový balzámy na rty, který se jmenují Moisture Surge Pop Triple Lip Balm a určitě bude víc odstínů. Já jsem dostala 3. Úplně nejkrásnější je podle mě tenhle světlounký růžový, to je prostě taková moje klasika. Jmenuje se 04 Liči. Potom tu mám takovej jemně červený odstín 01 Goji Berry a do třetice takovej narůžovělej 02 Dragon Fruit. A co se té barvy týče, tak je opravdu lehonká, je to opravdu takový to jemný zabarvení, ale je to opravdu spíš na těch rtech nádech, jsou si hodně podobný a měly by být opravdu hodně hydratační, což už vlastně napovídá i ten název Moisture Surge Pop. A kromě toho jsou samozřejmě strašně roztomilý a tady nahoře máte takhle zrcátečko, který popravdě nepotřebujete, protože ty balzámky nejsou moc zabarvený, ale musím říct, že to vypadá hezky a tak jako jarně a letně a jako kytička. Teď jsem tady teda našla ještě jeden produkt, který by se tak trochu dal považovat jako skincare a je to tahle novinka značky Michael Kors. Je to Wonderlust Shimmering Body Oil, třpitivej tělovej olej. Já úplně zbožňuju v létě si natřít nohy, ruce, ramena, dekolt nějakým třpitivým olejem. Podle mě to vypadá opravdu krásně a na tom sluníčku se to krásně třpití. Jasně, jste potom mastný, záleží na preferencích, mě osobně to nějak extra nevadí. Já mám tyhle produkty ráda a tenhle navíc naprosto božsky voní. Řekla bych, že je to vůně univerzální, není to navoněný až moc a myslím si, že tohle je přesně ten typ vůně, která se bude líbit na těle většině z nás. A tím jsme se teda dostali k letním limitkám a možná už jste viděli u mě na Instagramu letní limitku Bronze Goddess od značky Estée Lauder. Tohle je opravdu jedno z nejhezčích balení paletek, který mám v tuhle chvíli doma a já musím říct, že jsem se trošku obávala té kvality těch stínů, a byla jsem velmi mile překvapená. Není to taková ta opravdu intenzivní pigmentace, jako třeba u stínu Anastasia Beverly Hills, ale ta pigmentace tam je a ty stíny jsou měkký a sametový, velmi příjemný a skoro neprášej. Určitě to tady teďka vidíte někde na svočích. Jsem příjemně překvapená a ty barvy jsou krásný, ten obal je krásný. Takže pokud jste po téhle paletce koukali, ať už kvůli tomu obalu nebo kvůli tomu vnitřku, tak si nemyslím, že budete zklamaný tou kvalitou. No a samozřejmě nechybí ani rozjasňováč Bronze Goddess, který bývá, pokud se nepletu, každý rok. Já mám určitě ten z minulého roku a možná i ten předtím. A já mám odstín 01 Heatwave a je to prostě taková krásná zlatá, potom tam je ještě taková víc do růžova, řekněme, takový střední odstín zlatý a potom tam je vyloženě takový bronzovo-zlatý odstín, to je ta 03. Já jsem s 01 velmi spokojená, to je opravdu taková ta krásná pravá zlatá. A do třetice tady mám ještě jeden rozjasňovač, ale tenhle je trochu jiný, protože je to takovýhle malý roztomilý miminko. A tohle už je doopravdy rozjasňovač, který má takovou krémovo-gelovou konzistenci.
Já už jsem ho párkrát používala, takže už není v tom úplně nejlepším reprezentativním stavu, ale aspoň vám můžu říct něco o té textuře. Když ji nanášíte a rozmazáváte, tak chladí. Tenhle rozjasňovač se jmenuje Pure Color Love Cooling Highlighter. Já ho mám v odstínu 002 Sultry Shine. A co se té textury týče, tak ta je velmi příjemná, opravdu na té pleti chladí a je vlastně při tom rozmazávání taková krémová, gelová a potom co zaschne, tak je úplně suchej a musím říct, že tohle je teda taky zajímavý produkt, že ta konzistence se povedla a že ten rozjasňovač se krásně leskne, vypadá moc pěkně a celkově i to balení a ten koncept, přijde mi to takový jakoby inovativní na Estée Lauder a podle mě je to zajímavý kousek. A pokračujeme novinkama Dior, respektive Dior letní limitkou Summer Look 2020. Jako první mám tady tenhle novej velmi lehkej make-up, který se jmenuje Forever Summer Skin. Já ho mám v odstínu light a pokud jsem to dobře pochopila, tak těch odstínů není vyloženě mnoho. Ale já mám bohužel problém, na mě je tenhle odstín poměrně tmavej. Ale co rozhodně stojí za pozornost, jsou opět 3 krásný bronzery, které jsou v té Dior letní limitce. Ten relief je prostě každý rok tak krásný. Já mám odstín 01 a pokud to chápu správně, tak se jmenuje Bronze Color Games. Vypadá to jako opravdu taková světlá barva, která bude sedět i jakoby studenějším, světlejším typu. Já se přiznám, že já naprosto zbožňuji ty bronzery z minulého roku. Ty jsou prostě tak krásný, používáme do teďka, jsou to jedny z mých úplně nejoblíbenějších bronzerů. Takže jsem zvědavá, jestli je ta textura stejná nebo podobná. A samozřejmě nechybí v kolekci ani paletky, tyhle vlastně z 5 stíny. Já jsem dostala 897 Sprint, naprosto krásný a úplně moje barvičky, takový úplně typický léto v mém podání, vypadá přesně takhle, pár hnědých, bronzových, oranžová, občas trošku růžový. Pokud jste se koukali u mě na Instagramu, tak jste je už viděli i na swatchovaný naživo a musím říct, že mě velmi mile překvapila ta konzistence i ta pigmentace. Já tady z toho nebudu zase dělat recenze, takže tady Dior nová paletka a podle mě je ještě jedna, která je víc do růžová. V Dior Summer Look kolekci je i nový Lip Tattoo, což je vlastně taková zabarvená vodička, která vám trošku jakoby nastejnuje ty rty, že vám zůstane ten barevný nádech i potom, co se jakoby ta vrstva té vodičky setře. A dostala jsem takovýhle velmi zajímavý odstín, který je vyloženě do hněda. A je to teda odstín 629 Natural Almond. A nově jsou taky v kolekci tyhle dvojitý tušky, které jsou fakt nádherné, respektive stíny v tušce na jedné straně. Tohle je taková nádherná rose gold barva a na druhé straně je taková hnědobronzová vyloženě tuška, třeba na linky. A já musím říct, že prostě ten růžovej, doslova rose gold odstín je fakt nádherný. A co mám zatím zkušenost, tak musím říct, že mě prostě ty tušky Dior velmi dobře drží, takže předpokládám, že ani tohle nebude výjimka. A samozřejmě nechybí ani nový odstíny laků na nechty, vy jste taky mohli vidět u mě na Instagramu, protože jsem z nich byla úplně nadšená. Mám tady Dior Go 230 odstín, což je fakt taková nádherná oranžová a má v sobě zlatý a růžový třpytky. Vypadá úplně překrásně a zejména na sluníčku to vytáhne ty třpytky a prostě já miluju oranžovou na nechtech. A potom tady je odstín, který se nebudu ani pokoušet vyslovit. Je to číslo 661 a je to taková zářivá, studenější růžová. A já jsem sice tvrdila, že už máme skincare věci za sebou, ale teď jsem si uvědomila, že já tady mám ještě tuhle novinku od Dermalogica. Je to žhavá novinka, která doslova vyšla před pár dny. A je to vlastně olejček s retinolem, ve kterém je ale zároveň kyselina salicylová. A jak jedna slečna na Instagramu dobře podotkla, tak tyhle dvě složky se většinou k sobě nedávají. Je to poměrně zajímavá kombinace a samozřejmě ten retinol tady není extrémně silný, ale z mý zkušenosti na akné, na což já retinol používám, není potřeba nějaká extrémní koncentrace retinolu. Naopak stačí i vlastně retinol ve velmi nízké koncentraci, aby pomáhal s tím akné. Za mě je nějaká silnější koncentrace retinolu potřeba ve vyšším věku a zejména kvůli té obnově té pleti, aby se netvořily tolik vrásek. Mně na akné většinou právě stačí nižší koncentrace a kyselina salicylová je ze skupiny kyselin, které se dokážou vlastně dostat dovnitř do poru a čistit ho zevnitř. Takže jsem velmi zvědavá, jak bude tahle kombinace fungovat.
A potom tu mám ještě jeden tak trochu skincare produkt, protože to je vlastně primer, který taky obsahuje kyseliny, teda od značky Glam Glow, a mělo by tam být těch kyselin dohromady 7, nějaký jejich komplex. Samozřejmě je otázkou, jaká koncentrace těch kyselin tam je a jestli budou vlastně pro tu pleť něco dělat, ale já jsem vždycky pro, aby v dekorativní kosmetice byla i skincare. A většinou, když je v dekorativní kosmetice skincare, tak to bývá spíš na péči a na hydrataci, kdežto v tomhle primeru jsou ty kyseliny, které by měly pomáhat proti černým tečkám, aby se netvořilo tolik pupínku, takže mi to přijde jako velmi zajímavý koncept. Já už tenhle primer vesele používám, mám ho třeba i dneska. Je to vlastně taková chladivá krémovo-gelová konzistence, je docela lehkej, nedá se to s ním moc přehnat, nedá se moc zvrstvit. Jsem zvědavá, jak budu posuzovat účinky, protože já mám samozřejmě kyseliny i klasicky ve skincare, ale už jenom to, že bych měla primer, který pomůže s výdrží, pomůže s tím, aby ten make-up vypadal hezky a zároveň nebude ucpávat pory, naopak bude o tu problematickou pleť se sklony k akné pečovat, tak to prostě musím vyzkoušet. A ještě jsem tu vlastně našla jeden skincare produkt, já jsem si konečně pořídila tohle Fresh Tonicum, který má v sobě takový úplně roztomilý lístečky, vypadá to hrozně krásně, samozřejmě to je jenom pro ten vizuální efekt, ve skutečnosti to nic dělat navíc nebude, jenom to prostě vypadá hezky a super cute. Každopádně tenhle tonik je opravdu vyhlášený a vyhypovaný. Jmenuje se Rose Deep Hydrating Facial Toner a je to vlastně tonikum, který by mělo sklidňovat a hydratovat a mělo by být strašně příjemný a spousta lidí o něm mluví, že je úplně skvělý, takže já jsem si koupila tohle menší balení, abych ho mohla otestovat. A dojedu tady teda ještě moje nákupy, protože když jsem si kupovala ten toner, tak jsem si zároveň koupila tuhle sadu lesku Narty od Anastasia Beverly Hills. Na mě totiž na Facebooku, na stránce Sephory vyskočila reklama na tyhle lesky, respektive reklama od Anastasie, kde ukazují tyhle lesky. A já jsem na tu reklamu koukala a během vteřiny jsem si říkala, to prostě potřebuju, takže jsem právě šla a koupila si je. Ty lesky vypadají úplně nádherně, líbí se mi i, že jsou to jakoby menší balení, protože nemám šanci spotřebovat tolik lesků. Každopádně ty odstíny jsou podle mě zvolený krásně. Já jsem se do těch barev úplně zamilovala a zejména do těch dvou třpitivých, protože já třpitivý lesky na ty miluju. A musím říct, že i ta konzistence mi zatím přijde fajn, určitě vám dám vědět, ale už teďka si myslím, že lesky od Anastasie budou oblíbený. A do třetice jsem si vzala tušku na obočí od Anastasia Beverly Hills Brow Definer v odstínu Blond, taková klasika, tlustší, skosená tuška, moc pěkný odstín. Anastasia je samozřejmě královnou obočí, takže tohle to už všichni znáte. A jak jsem to chtěla chytře rozdělit na dekorativku a na skincare, tak jsem vám ukázala částí skincare, nebylo to všechno a málem bych zapomněla pokračovat s těma značkama, co už jsem vám ukazovala ty skincare kousky. Takže tady mám ještě dekorativní část značky Clarins a Clarins má jako každý rok nádherně vonavý bronzer. A letos má vzor těchhle ozdobných dlaždic, vypadá fakt úplně nádherně a já se nemůžu nabažit tý vůně. A kromě bronzeru má Clarins i takovýhle multifunkční vlastně miminka? Takovýhle multifunkční produkt, který se jmenuje Twist and Glow a já si nemůžu pomoct, ale mě to připomíná pastelky, protože vy tady vlastně máte vevnitř takovou jako řekněme tuhou náplň a nahoře máte kovový sítko a při točení ten produkt vylejzá nahoru. Nedokážu přesně určit proč, možná je to něco v té textuře, možná je to něco vlastně s těma třpitkama, nebo to je prostě jenom, aby vám to přišlo zábavný. A tenhle oranžový odstín se jmenuje Mandarin Gleam. Potom tady mám odstín 01 Glowy Coral a musím říct, že to je tak nádherná rose gold barva. A myslím si, že bude vypadat úplně neskutečně právě jako tvářenka. A potom tady mám odstín 02 Radiant Pink, který mi popravdě nepřijde zas až tak moc pink, jako spíš do fialova, opět se krásně leskne. Asi tohle není vyloženě must have, který každý potřebujete. A já jsem si říkala ze začátku, že to je prostě takový jako zvláštní koncept. Tak já musím říct, že něco na tom je a že mě prostě baví tím otáčet a hrát si s tím a že vlastně se to jakoby krásně leskne a vypadá to pěkně.
Na co jsem se ale hrozně těšila, respektive stále těším, jsou tyhle nový Velvet Lip Perfector od značky Clarins. Já úplně zbožňuju ty jejich prostě klasický, lesklý a oni teď přišli s matnej mák. Tyhle Lip Perfectory nejsou z té letní kolekce, budou součástí stálý nabídky a já jsem dostala dva úplně překrásný odstíny 01 a bude to taková krásná nude. A potom tady mám odstín 03, což je taková, řekněme, berry červená barva a podle mě bude taky krásná. Ten aplikátor je stejný jako u těch lesklý, je to takový ten malinký plyšový medvídek. Aplikátor, se kterým se ten produkt velmi dobře nanáší a já pevně doufám, že je budu milovat stejně jako miluju ty lesklý. Další novinkou od Clarins je tahle konturovací tuška, i když možná spíš rtěnka v tušce. Tohle je takový krásný přirozený odstín, jmenuje se Nude Brick, což přesně vystihuje tu barvu a ta textura je opravdu taková hodně příjemná a krémová. Neřekla bych, že s tím úplně půjdou vykonturovat ty rty, proto si spíš myslím, že je to taková precizní rtěnka v tušce. A další novinka, která je součástí té limitované letní edice, to znamená, že to není trvalý produkt, což mi přijde trošku škoda, je tenhle rozjasňující SOS primer a je opravdu hodně lesklej a leskne se fakt nádherně. Má nádhernou rose gold barvu a podle mě bude vypadat krásně jak na pleti bez make-upu, tak si myslím, že i když se třeba přimíchá troška do make-upu, tak ten finish bude fakt krásný. A navíc zase opět Clarins krásně voní a přijde mi, že opravdu bude i lehce hydratovat. Potom tady mám novou vůni. Možná už víte, že já jsem naprostej milovník vůní Thierry Mugler. Úplně je zbožňuju, Mugler není šálek kávy každého, ty vůně jsou opravdu hodně intenzivní a dost často jsou prostě jiný, není to takový ten typický mainstream, co voní úplně každému. Jak vidíte podle obalu, tak se jedná vlastně o novou verzi Aliena a je to Alien Fusion a ta vůně, to je prostě... Ach jo, já co z ní asi úplně nejvíc cítím, tak je opravdu extra dávka ambry a potom spousta bílých květin. Tohle je opět úplně unikátní vůně a voní prostě nádherně. Nicméně bych teda doporučila před koupí jakýkoliv vůně Thierry Mugler, skočte si pro vzorek nebo si skočte přivonět, protože jak říkám, já to miluju, ale vím, že ne úplně každý by se mnou souhlasil. A teď už se teda blížíme do finiše, protože tady mám už jenom pár rtěnek na závěr. Mám tady tuhle novinku od značky Smashbox, která je zajímavá tím, teď mi to nejde otevřít, která je zajímavá tím, že ta rtěnka se vlastně při vysouvání neotáčí kolem dokola. To znamená, že vy máte tenhle kapičkový tvar a ten kapičkový tvar vám zůstane po celou dobu používání té rtěnky, což by teda mělo být řešení, pokud se vám rtěnka při používání jakoby zakulatí a vy nemůžete vlastně nalíst nějak úplně precizně, tak to by právě měl řešit tenhle ten speciální tvar a vysouvání. A já jsem teda dostala od Smashboxu dva úplně krásný odstíny. Jeden takový prostě klasický neutrální nude, který se jmenuje Not Today a potom jsem dostala odstín lehce do červena, pořád dejme tomu v té nude kategorii, který se jmenuje Freska. A na úplný závěr tady mám tři mekrtěnky, které jsem si pořídila. Mám tady tuhle limitku v průhledném plastovém obalu, která se jmenuje Flair de Coral a je ve finiši Luster, což je vlastně takový hodně lesklej, neúplně extrémně pigmentovaný. A odstín je to krásný, takový jakoby lehce do korálová. Potom jsem si pořídila odstín Sunny Soul, což je taková výrazná, řekněme trošku zářivější růžová. Podle mě úplně nádherný odstín na léto. A do třetice tady mám odstín Cream Cup, který jste vlastně mohli vidět v tom předchozím vlogu, protože já jsem byla v Macu vrátit prázdný obaly do toho jejich programu Back to Mac, kdy si vlastně za 6 prázdných obalů můžete vybrat jednu rtěnku a já jsem si vybrala tenhle ikonický Cream Cup odstín. Já musím říct, že květen byl plodný měsíc, s čímž asi budete všichni souhlasit, protože když si k tomuhle všemu přidáte ještě tu Sephora tašku, tak tý kosmetiky bylo v květnu opravdu hodně. Je to samozřejmě i tím, že už se trošku zlepšila ta situace, který jsme teďka poslední měsíce museli čelit. To znamená, že značky zase začaly posílat a navíc se blíží léto, takže letní edice, letní kolekce. Proto je toho tolik. Nicméně já pro kosmetiku žiju i dejchám, hned po dětech samozřejmě, to znamená, že já mám hroznou radost a doufám, že jsem trochu té radosti
z kosmetiky přenesla tímhle videem i na vás, že jste si odpočinuli. Doufám, že se vám video líbilo a vy už to znáte. Pokud se vám líbilo, tak budu ráda, když mi dáte like, když mi napíšete nějaký hezký komentář, když mě začnete odebírat, pokud mě ještě neodebíráte, anebo mi můžete napsat, co z novinek zaujalo vás, jaká je podle vás nejkrásnější letní kolekce tohodle roku. A já se budu těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!